myslím, že si myslím. A co si nemyslím, to si vymyslím. A jestli si to nevymyslím, tak jsem pěkně v prdeli. Víme, že máš velký péro, co k tomu řeknu? Moje péro je takový, jaký se komu líbí, jako, to je bez pochyby pravda. Ale jako já nemám tak velký péro jako Zdenda, jo. Myslím, že o velkým péru to není. Tady mi nevěří, že mám tak velký péro a to je bohužel smula trošku dneska, protože když někdo někomu nevěří, že má velký péro, tak nevím, čemu měli potom ty lidi už věřit. O čem to je? O čem to je? Ale jako, když se bavíme o těch holkách, jako tak kolem a kolem, tak jako s nima je to hrozně těžký, ne? S těma děvkama, ale jako bez nich ještě horší, no, co si budeme povídat, pánové, šo. Líbí se ti víc kozy nebo prdelky? Ty líbí se mi víc kundičky než prdelky, ty kozy, ty jako, ale když jsou fakt dobrý kozy, musí se nechat kozy, jsou kozy. Kurva, ty vole, máme rádi, ty vole, fuck off, ty vole, šmejdi, ty vole, na stranu, ty vole. Kundičky se ti líbí větší, jako vyholený nebo trošku zarost? Moderátore, ale jako kdyby jsme jako nejeli v těch vyholených, tak jako co si budeme povídat, museli bychom si je holit, jo. Ale tak třeba nějaká taková trošku zarostlá, co? Zarostlá, ani zrzavá. Ani zrzavá, jako jo? Ani zrzavá. Že ani přes zlato by ses tam jako nedobýval. Jako ty vole starou Johna Lennona bych si nedal. To ještě není všechno, ještě pokračujeme ve hře. A Zdendo, a ty, jaký ty máš rád kundičky, řekni. Jaký kundičky? Máš si radši vyholený, nebo když jsou tam trošku chloupky, nebo když je hodně zarostlá? Jako je to, co se týče jako odvěkýho vývoje toho, jak se vyvíjela ta kundička vlastně celá, jako by mělo být vlastně dneska prakticky to, že ta kundička by měla být celá zarostlá, ale nevím, dnešní chlapy jakoby chtěli to mladý maso, nebo já nevím, mladý masíčko prostě ani nic jiného nezajímá, jako.